Všechny vás zdravím, hele, dneska žádný stream, protože jsem ve Zlíně, jedeme prostě bomby, hele, piju si tady krásně whisky, prostě masakr, pěkně whisky, hele, to je nějaká skotská whisky, masakr, prostě brutálně bomba, mám tady i juice, takže paráda, máme tady pořádný reproduktory, prostě jedeme prostě bomby, takže dneska, jak říkám, jsem ve Zlíně. Dneska žádný stream, hele, ani zítra, ani pozítří. Jo, možná v nedělu chvíličku uvidíme. Naš dneska páteček, pohodička, paráda. Tak, jinak jsem si koupil novou elektronickou cigaretu, budu na ní dělat recenzi. Ale nejsem s ním moc spokojený, takže to uvidíte sami, udělám recenzi na to. Protože moc o té cigaretě vůbec není žádná recenze, je to elektronická cigareta od Joytechu. Takže já to se můžu určitě těšit, nač Minecraft bude taky. Ale jak říkám, teď jsem úplně mimo, nejsem doma, jsem tady návštěvě masakr. On se, že tam je Eminem, doufám, že nebude mít žádné autorské práva. Tak už musím končit a zatím čau a jdeme pít, jdeme chlastat. Čau.